Dobrý den, vítejte u Těšínských minut. Město Český Těšín každým rokem investuje do oprav školských zařízení a pokud je to možné, provádí jejich opravy o letních prázdninách. Často to ale neumožňuje jejich stav nebo rozsáhlost prací. A tak už v průběhu školního roku realizuje opravy na střeše tělocvičny základní školy na Ostravské a celkovou renovaci mateřské školy na ulici Hrabinské. Novou pultovou střechu tělocvičny základní školy na Ostravské postavili tesaři nad původní konstrukcí, aby nedošlo k jejímu většímu zatížení. Všichni znají způsob výstavby, který probíhala, jak vlastně byla postavena základní škola, včetně tělocvičny na Ostravské ulici, či základní škola Hrabina. A proto díky těm letům, které už proběhly a stavu, který byl, museli jsme přistoupit k tomu, že bylo třeba vyměnit střechu na tělocvičně, to znamená nejenom vlastní krytinu, ale vznikla vlastně nová konstrukce dřevěná, došlo k zateplení, položení nové krytiny, takže pomalu se končíme k závěru. V loňském roce předcházely úpravy navazujících střech, které byly, takže tělocvičná bude mít novou střechu, bude zateplená a bude kvalitativně na vyšší úrovni. Střecha včetně svodu bude hotová v měsíci červnu. Objekty školských zařízení potřebují neustálou opravu právě od loňského roku a v letošním roce bude dokončena velká rekonstrukce mateřské školy na Hrabinské ulici, která se skládá z několika pavilonů. Bylo třeba rekonstruovat úplně sociální zařízení, instalovat rekuperaci a v současné době probíhá zateplení toho obvodového zdiva a také v tom příštím měsíci by stavba měla být hotová a pomalu by se děti nastěhovaly zpátky do své mateřské školy, protože bylo třeba vymýšlet jiný způsob, kde umístit děti, stěhovat je, takže jsme rádi, že stavba už se chýlí pomalu k závěru. O prázdninách je pak plánována další velká oprava jedné ze škol. Další školou, která projde velkou opravou, je základní škola s polským jazykem vyučovací na Hlavličkově ulici, kde budeme navazovat i to, co dělal Moravskoslezský kraj, velkou rekonstrukci tělocvičny a objektu gymnázia. A v rámci toho po mnoha letech čekání chceme přistoupit k opravě fasády a zateplení základní školy, takže ta bude probíhat od příštího měsíce, od měsíce června a mělo by být skončeno v říjnu letošního roku, takže celé prázdniny plus začátek školního roku určitě se bude zpracovat a stavět, takže celá tato dvojškola, včetně toho vnitřku, kde si děti hrály, projde celkovou rekonstrukcí a myslím si, že žáci budou chodit do své školy rádi, protože bude nová spravená. Do cíle se pomalu blíží práce na stavbě nového přepravního terminálu. Více v následující reportáži. I díky příhodnému jarnímu počasí postupuje stavba nového těšínského dopravního terminálu v souladu s harmonogramem. Téměř hotová je i nová budova pro cestující i personál dopravců. Co se týče budovy autobusového nádraží, tam je téměř dokončeno, právě probíhá aplikace antigrafity nátěru. Interiéry jsou téměř hotové, chybí osadit vnitřní dveře a prvky mobiliáře čekárny a dále kuchyňská linka v denní místnosti pro řidiče. Funkční je už kamerový systém napojený na městskou policii a také informační systém, který zobrazuje odjezdové časy jednotlivých autobusových linek a budou zde i vlakové spoje. A co se týká venkovních ploch, tak jsme přednedávnem dokončili poslední část objízdných komunikací, je to takzvaná větev A, spojující ulici Jablunkovská a ulici Frýdecká. V následujících dnech a týdnech budeme pracovat na chodnících, na chodníkových trasách a na cyklostezce, která je ke stavbě přidružena a prochází kolem České spořitelny a obchodního domu Vila. Parkovací plochy, které nabídnou necelé 200 parkovacích míst, jsou už hotové a zbývají jen úpravy terénu kolem nich. Parkovací plochy jsou funkční a už nyní je používáme jako odstavné plochy pro stavební vozy. Mělo by být hotovo na konci měsíce července. Doufejme, že se to povede. Je tady jedna drobná komplikace, to je protlak pod ulici Frýdecká. Je to výměna potrubí plynovodu, kde jsme měli využít stávajícího protlaku. Ten však není v dostatečné hloubce a
na požadavek zprávy silnic Moravskoslezského kraje je nutno udělat nový protlak ve větší hloubce. Proto byl zpracován projekt nového protlaku pro plynové potrubí a nyní se čeká na schválení ze strany provozovatele plynárenské sítě. Kolaudace vodovodních přeložek už je v běhu a tam to probíhá z důvodu toho, aby bylo možné osadit vodoměry do objektu zázemí autobusového nádraží. A jako druhá část bude zkolaudována budova autobusového nádraží. Kdybychom chtěli v tomto měsíci provést komplexní zkoušky, školit obsluhu a předat tuto část díla objednateli a jako poslední budou dokončeny a také zkolaudovány ty zpevněné plochy. Po dosypání ornice a výstavbě stromů a keřů v průběhu června získá nový dopravní terminál svou finální podobu a fungovat by mohl začít už o prázdninách. V pátek 13. května se otevřely pro veřejnost stanice Hasičského záchranného sboru Moravskoslezského kraje. Vůbec poprvé v novém výjezdovém centru IZS nabídli k návštěvě a k nahlédnutí své prostory a techniku i českotěšínští hasiči. Stovky dětí z mateřských a základních škol, ale i rodiny s dětmi a dospělí si během minulého pátku našli cestu na den otevřených dveří českotěšínské hasičské stanice, která se po přestěhování do nového výjezdového centra a letech protikovidových restrikcí mohla poprvé konečně otevřít veřejnosti. Českotěšínská hasičská stanice profesionálních hasičů je jednou z 28 v Moravskoslezském kraji. Tady u nás na nové stanici, když jsme se přestěhovali z města, tak je to poprvé. Přišlo od rána asi kolem stovky lidí. Je zájem jak ze široké veřejnosti, tak jsou nahlášeny i školky, školy. Návštěvníci si mohli prohlédnout prostory, které hasiči využívají pro odpočinek, cvičení a výcvik, jako třeba společnou tělocvičnu. Tyto akce my samotní vítáme, je to takové zviditelnění naší práce a mohlo by to být častěji. Děti i dospělí se mohli podívat a seznámit se s vybavením jednotlivých aut a samozřejmě si vylézt do kabiny jednoho z nich. Máme tady vlastně první výjezdový vůz, který jezdí na veškeré zásahy tady v Českém Těšině. Ukazujeme jim druhý výjezdový vůz, který je vlastně taková laicky řečeno zásobárna vody. Potom tady máme automobilový žebřík, který dosáhne do výšky 30 metrů a další techniku, která je tady pomocná na stanici. Kdo chtěl, mohl si vyzkoušet hasičskou přilbu nebo se obléct do hasičského obleku a zjistit, že je dost těžký. K návštěvě hasičů patří také samozřejmě možnost vyzkoušet si, jakou sílu má proud vody a jak je obtížné nasměrovat jej, kam je potřeba. Co tebe zatím nejvíc zaujalo tady na hasičár? Tak třeba ty vozidlo tady a taky ta tyč, která je tam vzadu. Čekal jsem takovou tenší, ale ona je hruba celkem. Mě nejvíc zaujalo ty přístroje, co tady mají, ten větrák a ty dýchací masky a přístroje, protože je to zajímavý, protože jsou dva typy vlastně a ty auta jsou taky dobrý. Nejvíc mě jakoby zaujaly ty auta, jakoby co všechno v těch autech mají a co všechno se tam vleze. A vlastně, že i v létě, když hoří, tak na sobě musí mít strašně hodně těch vrstev. Českotěšínští hasiči mají necelých 400 zásahů ročně. Nejčastější jsou určitě technické zásahy, typu otevírání uzavřených prostor, odchyt zvířat, podavých míst, následují potom dopravní nehody a asi potom až na řadě jsou požáry. Sloužíme v maximálním počtu 8 lidí na minimum 6. Pracujeme od Ropice až po Albrechtice a Karvinou Louky, to je náš hasičský obvod. Také vyjíždíme na polskou stranu v rámci nějaké domluvy mezinárodní. Asi všichni, kdo přišli k hasičům na den otevřených dveří, byli spokojeni. Každý se mohl dozvědět něco zajímavého nebo si něco vyzkoušet. Možná, že se díky tomu najde někdo, kdo si v budoucnu vybere toto náročné, ale potřebné povolání. V úterý 10. května se konala ve sportovním areálu na Frýdecké ulici atletická soutěž Čokoládová tretra. Vítězové postupových disciplín pak budou závodit už za několik týdnů v Ostravě na Zlaté tretře. Teplé slunečné počasí přilákalo na atletický ovál desítky rodičů se svými malými závodníky. Běžci si nejdříve vyzvedávali svá startovní čísla a poté už byl čas na slavnostní zahájení. Věřím, že vám to bude krásně běhat, krásně skákat, ale hlavně věřím, že ty výkony budou úžasné, nejlepší. Po zahájení se všichni malí závodníci zúčastnili rozcvičky společně s Pedrem, který se stal maskotem Čokoládové tretry. A na druhou stranu.
Zatímco poslední čokoládová tretra byla loni v září a celou akci doprovázel déšť, letos počasí závodníkům přálo a tak jich dorazil rekordní počet. Zájem byl velký, máme bezmála 250 malých účastníků přihlášených. Je to zhruba dvakrát tolik, jak minulý rok, takže jsme rádi, že přišli. Máme 5 běžeckých kategorií, z nich 2 jsou opravdu pro ty nejmenší, je to na 30 a na 60 metrů. Nejmladší můžou běžet s rodiči, buď v náručí s miminkem, anebo za ruku. A pak jsou 3 postupové kategorie na 100, 200 a 300 metrů. Z nich všichni 3 závodníci, kteří postoupí, postupují do velkého finále na Zlatou tretru v Ostravě, která bude 31.5. Záštitu nad českotěšínskou čokoládovou tretrou převzal Jiří Mužík, atlet, který běhal 400 metrů překážek a od roku 1997 je stále držitelem českého rekordu v běhu na 400 metrů překážek. Já jsem strašně rád za každou akci, která je dělaná pro děti a která ty děti může zase naspátek přivést ke sportu, protože samozřejmě ta doba, která teďka byla, taková ta ošklivá covidová, tak úplně tomu nenapomáhala. Spousta dětí přestala sportovat, což je škoda. No, každá takováhle akce může přitáhnout naspátek a pomoci jim v tom. Prostě ten sport je dneska i ze zdravotního hlediska dobrý, takže jako říkám vždycky, z každého být šampion nemůže, ale sportujme a sportujme po celý život a je to správně. Děvčata i chlapci závodili zvlášť. Tím, že byl vysoký počet soutěžících, museli některé kategorie startovat hned několikrát. A tak to, že běžec vyhrál v rozběhu, ještě neznamenalo, že měl ve své kategorii nejlepší čas a postupuje do Ostravy. Jak se ti tady dneska běželo? Dobře. Jaký byli soupeři, jak rychle to pro tebe bylo? No, moc ne, jak jsem čekal, jak budou rychlí. Jak trénuješ na běh? No s rugbyovým míčem, s taťkou. Skoro každý den. A co máš rád na běhání? Že se aspoň zúčastním a že něco občas vyhraju. Kdo ti dneska přihlásil do závodu? No, myslím, že mamka a taťka a... Prostě jinak to ale bylo skvělý. Šlo mi to bezva. A dokázala bys to ještě rychleji? No, myslím, že jo. A běháš nějak, trénuješ? No, někdy trénuju, třeba si cvičím doma nebo ve škole někdy, děláme kliky. A taky chodím do tělocvičny se školou. Stejně jako zlatá tretra, tak i ta čokoládová má dlouholetou tradici. Zatímco v začátcích běžci z čokoládové tretry dostali lístek na zlatou tretru, dnes si mohou malí závodníci na vlastní kůži okusit závodní atmosféru na plném stadionu fanoušků. Já jsem hrozně rád, že patříme do této kategorie, protože si myslím, že čokoládová tretra a sport mezi dětmi je hrozně moc důležitý, takže jsem rád, že ji máme tady na Frýdecké na stadioně. A opravdu vidíme, že je tady spoustu dětí s rodiči. Takže za mě jednička s hvězdičkou. Čokoládová tretra se běží nejen ve vybraných českých, ale také slovenských městech. A tak pokud jste nebyli se svými výsledky spokojeni v Českém Těšíně a neběželi jste jen pro radost, ale šlo vám o to dostat se na zlatou tretru, můžete vyrazit ještě do jiného města a zkusit své štěstí znovu. Těšínské minuty jsou u svého konce. Děkujeme, že jste se dívali. Mějte se hezky a naviděnou.